Čego? Čau. Já jsem Sam. Já jsem Matěj. A dneska si řekneme něco o červených krvinkách neboli o erytrocitech. Do levé komory, to je takhle hezky přímo na vás. Červené krvinky neboli erytrocity jsou bezjaderné buňky bikonkávního tvaru, které mají poločas 120 dní. Životnost. Životnost. A vlastně degradační místo je slezina. Vytváří se primárně v kostní dřeni, jako v dospělém věku. A to je asi všechno k úvodu. Embryologie. Tak, prenatální hematopoéza má tři fáze, mezoblastická fáze, hepatolineální fáze a fáze medulární. Vlastně bližší info už jsme sdělili u minulé otázky. Video plazma a hemokoagulace. Ano. A dnes si něco řekneme o té erytropoéze jako postnatální, o té finální. Tak, ta erytropoéza se teda, nebo ty červené krvinky vznikají primárně v té kostní dřeni. Vznikají vlastně skoro celá ta řada vzniká v kostní dřeni až na retikulocity. Ty pak proudí v krvi a dozrávají v krvi. Tvoří se vlastně v dětském věku ve všech kostech, ve všech typech kostí a v pozdním věku až akorát v dlouhých a plochých kostech. Tak, vlastně tvoří se v erytropoetických ostrůvcích, kde uvnitř je vždycky přítomný nějaký makrofág a okolo něj jsou ty nezralé buňky. První teda, začneme tím vývojem. Vývoj trvá 8 dní, první vlastně myeloidní prekurzorová buňka. Myeloidní prekurzorová buňka. Potom se nám z té buňky vyne proerytroblast, který se vyznačuje tím, že je velký, má bazofilní chromatin, nebo teda cytoplazmu bazofilní a má řídký chromatin. Potom máme bazofilní erytroblast, který se vyznačuje tím, že má kondenzované jádro, pořád má bazofilní cytoplazmu. Potom máme polychromatofilní erytroblast. Tam je snížený počet ribozomů a objevuje se hemoglobin. A potom máme ortochromatofilní erytroblast, který má maximálně kondenzované jádro a na konci vlastně té fáze se to jádro vypudí ven. Potom máme ten retikulocit, kdy vlastně tam jsou zbytky ribozomů a to nám cirkuluje v krvi do 1% fyziologicky. A regulace té erytropoézy je regulovaná erytropoetinem, který vzniká hlavně v ledvinách a ovlivňuje to B12 vitamín, kyselina listová a železo. A inhibují jí glukokortikoidy a estrogeny. Tak, teď něco málo k histologii. Tak, je to vlastně nejpočetnější skupina formovaných krevních elementů. U mužů je jejich počet kolem 4,5 až 5,5 x 10 na 12 na litr. U žen je to 4,5 až 5 x 10 na 12 na litr. Doba života je 120 dní, jak už tady Matěj zmínil. Má to bikonkávní tvar a vlastně, což je 1,5x výhodnější, než když by to byla čistá koule. Takže v podstatě důvod toho bikonkávního tvaru je jenom proto, aby to mělo vlastně větší plochu. Jsou bezjaderné, to je hlavní zmínit a nezapomenout. A vlastně ten tvar, který je takhle atypický, ten bikonkávní, tak ten je vlastně tvořen díky spektrinu a ankyrinu, který vlastně jsou spojeny ještě aktinovými filamentama. A vlastně tohoto dohromady dělá ten tvar. A erytrocity jsou teda poměrně ohebné a jejich rozměry jsou 7,5 x 2,6 mikrometrů
A vlastně v tom centru, tak tam můžou být až 0,7 mikrometrů. A jejich objem je 85 až 98 femtolitrů. Dobře, podíváme se na fyziologii a biochemii. Tak, metabolismus erytrocytů. Vlastně erytrocyty jsou totálně závislí na glukóze. A glukóza se tam dostává pomocí GLUT1 přenašečů. Hlavní ta glykolýza probíhá anaerobně, aby vlastně nespotřebovávala ten kyslík, který je určený pro ty cílové tkáně. To znamená, že se nám vytvoří laktát a dvě molekuly ATP, čímž je samozřejmě spojen i s tím koriovým cyklem, kdy vlastně ten laktát se přesouvá do jater. Máme tam 2,3 bisfosfoglycerát, což je vlastně důležitá odbočka z glykolýzy. Teda spotřebovává se nám na ní jedno ATP, ale je důležitá k zachování konformační změny nebo ke změně konformace té molekuly, čímž vlastně sníží afinitu hemoglobinu k kyslíku. Vlastně tohle to se stává v periferii. Ta fyziologie a biochemie je potřeba rozlišit, když se bavíme o celém erytrocytu, jestli je to v tkání nebo v plicích, jestli je to vlastně na periferii nebo v plicích, protože na periferii vlastně je to ovlivněné i nižším pH, kde máme vlastně tu saturační křivku, a to snížené pH vlastně vede k R-konformaci hemoglobinu, o tom se asi zmíníme ještě víc u hemoglobinu. Každopádně vlastně na tkáních v periferii jde o to, že z erytrocytu odchází kyslík do tkáně a přichází CO2. Tam vlastně zároveň dochází k chloridovému posunu, kdy chlor jde z erytrocytu ven, vlastně záměnou za bikarbonát, který jde dovnitř, je to vlastně takhle jako antiport. A ten probíhá teda na periferii, kde je teda nižší pH. Potom v plicích, tak tam je zase zásaditější pH, což vede jakoby k tenzní konformaci, kdy je z hemoglobinu a z erytrocytu vyloučované CO2. Uh-huh. Tam to je vlastně společně s tím, že hemoglobin má na sobě navázané protony, které se odštěpí z hemoglobinu, zároveň s tím z plazmy dojde bikarbonát do erytrocytu, to se spojí, takže bikarbonát a proton, tak to nám vlastně vyjde v reakci na vodu a CO2, to CO2 vydýcháme a vodu tak ta normálně dál koluje v krvi, jak je potřeba. Potom teda máme, vlastně glukóza nám i vstupuje do pentazové cyklu. 7-12%. 7-12%, který je zase důležitý pro vlastně oxidačně redukční reakce v erytrocytu, aby vlastně zabránil vzniku radikálů a vlastně reakčních molekul. Je například enzym glutation peroxidáza, která vlastně v redukovaném stavu s peroxidem dá zavznik tomu neredukovanému stavu tý glutation peroxidáze a vodě. Protože peroxid vodíku máme, to je strašně reaktivní vlastně látka, snažíme se ji vlastně uvést do stavu, kdy není tak reaktivní, změníme ho ve vodu. Strašně se nám to vyplatí vlastně. V boji proti reaktivním kyslíkům. Pak máme ještě vlastně glutation reduktázu a ta vyžaduje to NADPH, který vlastně my můžeme dostat z pentazového cyklu, aby redukovalo ten glutation v tom neredukovaném stavu na redukovaný. Mm-hmm. Pak máme superoxid dismutázu, která zase vezme dva radikály kyslíku s dvěma vodíkama a dá za vznik peroxidu a vodě, teda a kyslíku. Což nám zase z těch dvou radikálů, které jsou extrémně vlastně reakční nebo reaktivní, tak nám dá za vznik peroxidu, který není zase tak reaktivní a pak zase se změní, že jo, na vodu. Potom máme katalázu a ta nám udělá ze dvou peroxidů vodíku vodu a kyslík. Jinak ty radikály jsou nebezpečné v tom, že nám oxidují
FE2 na FE3, které vlastně zabraňuje navázání kyslíku na to železo. No a zároveň nám vlastně narušují membránu, kde se nám váží na mastné kyseliny a změní vlastně strukturu membrány, ovlivní fluiditu membrány. Uh-huh. A potom vlastně ten erytrocit není tak, jak to říct, gumový, hezky ohebný, ale takový stuhlej. Že prostě do kapiláry se nevejde a zacpe jí spíš, než by tam prošel. Tak, podíváme se na hemoglobin. Hemoglobin je červené krevní barvivo, které je složeno vlastně z porfirínového jádra. Z porfirínového jádra. K tomu se dostaneme. A slouží vlastně k přenosu krevních plynů. A je to zároveň pufrační systém. Právě tím, že může přijmout a odejmout ten proton. Uh-huh. A ta koncentrace hemoglobinu v krvi se liší podle pohlaví. Ženy mají 120 až 162 gramů na litr a muži mají 135 až 172 gramů na litr. Tak, základní struktura je, že hemoglobin se skládá ze dvou částí, z hemu, což je vlastně ta porfirinová složka, a z globinu to je ten protein, který tam je. Takže celá vlastně molekula hemoglobinu je tetramer, má vlastně 4 podjednotky a nám vyplo světlo. Tak já ho jdu zase zapnout. Takže skončili jsme u struktury. Takže dvě základní částky hemu, hemoglobin, hemporfinová, globin, proteinová. Je to tetramer, má 4 podjednotky, vlastně o tom se zmíníme dál potom. Jsou teda spojený vodíkovými mužkami a jontovými vazbami. To vlastně dělá tu kvaterní strukturu toho proteinu celého. Takže hem, tak to je vlastně porfirin, je to teda tetrapyrol. Vlastně je barevně ovlivnitelný, to znamená, že vlastně jak váže to železo, tak má červenou barvu. Vlastně ty porfiríny se vyznačují tím, že jsou to barevné sloučeniny, protože mají vlastně delokalizované dvojné vazby. Hmm. A vlastně ovlivňují tu barvu i navázané struktury na prostě ten hem. Tak. A vlastně jak má ten hemoglobin ty čtyři podjednotky, tak každá váže jeden kation Fe2+. Takže máme čtyři vlastně železa. Takže po dlouhé debatě a internetovém vyhledávání jsme zjistili, že jedna molekula hemu váže jednu molekulu kyslíku, takže jedno O2. Takže celkem hemoglobin váže 4 molekuly kyslíku. Tak. Typy hemoglobinu si řekneme. Typy hemoglobinu závisí na typu toho polypeptidového řetězce. Máme alfa řetězec, beta řetězec, delta řetězec, gamma řetězec, já nevím, všechny řetězce, různý, epsilon řetězec. A ty se rozlišují vlastně na... ty se vlastně kombinují, že jo, protože máme dva řetězce a dva řetězce nějaký jiný. Máme dva řetězce alfa, teda u hemoglobinu A1 máme dva řetězce alfa a dva řetězce beta, u hemoglobinu A2 máme dva řetězce alfa, dva řetězce delta. To je u dospěláků a to je do 2% ten, hemoglobin A2. A pak máme fetální hemoglobin HbF, který je složen z dvou alfa a dvou gamma. Který vlastně je specifický tím, že má vyšší afinitu ke kyslíku, aby to ten plod mohl vlastně převzít ten kyslík od matky v placentě, tak musí víc navázat, jakoby má mít větší afinitu k tomu, aby se ten kyslík přetáhnul z toho dospělého hemoglobinu k sobě. Takže ta saturační křivka je vlastně posunutá doleva. Pak máme embryonální hemoglobin, který vlastně je úplně specifický. Nevím, jakoby, nic jsme si k tomu moc neříkali, stačí vidět jenom, že existuje. To je nějaký Gover 1, Gover 2 a Portland. Pak máme nějaké patologické formy toho hemoglobínu a ty vznikají v různých poruchách syntézy toho hemoglobínu při nedostatku různých
těch živin nebo při bodových mutacích nějakého toho genu. Jedním z nich je třeba slepkovitá anémie. To je vlastně bodová mutace v genu pro řetězec beta, který způsobí řazení valinů na pozici 6 řetěze místo glutationu nebo glutamátu. Pardon. Hmm. Pak třeba ještě talasémie. No, talasémie máme dva typy. Hmm. No, to asi tak vše. Hmm. No. Tak, deriváty hemoglobínu. Tak máme fyziologické deriváty, což je oxyhemoglobin, to je ten, kde je navázaný kyslík. Potom deoxyhemoglobin, tam je teda bez kyslíku. A pak ještě karbaminohemoglobin. Karbonylhemoglobin, nebo karbamino, tam je vlastně CO2, což je fyziologický, navázaný přes NH2 skupinu. A karbaminohemoglobin má CO2, karbonylhemoglobin má CO. A CO má asi 300x větší afinitu ke kyslíku než kyslík samotný. To vlastně... Železu. Železu, pardon, než kyslík samotný. A to vlastně způsobí nedoskysličení organismu. A vyznačuje se to tím, že vlastně člověk zrůžový, protože ta sloučenina změní tvar do růžova. Jinak ještě tam může být teda ten, může se tomu ještě říkat karboxy, jak jsem říkal ten karbamino, tak to je přes NH skupinu a karboxy je normálně do FE. Pak máme methemoglobin, který vlastně se vyznačují oxidovaným stavem FE3, toho železa. U nás v těle se fyziologicky vlastně nachází do 1%. Do 1%. U dětí je to horší, protože děti nemají tu ferroreduktázu, nebo reduktázu železa a vlastně různé dusitany a dusičnany ve vodě můžou způsobit změnu konformace, že jo, a nedokysličení a můžou to dítě zabít. Tak potom je tam ještě kyanohemoglobin a to je vazba vlastně kyslíku přes CN a ne přes FE2+. A vlastně posledním tak to je glikovaný hemoglobin HbA1c, což je vlastně to, že se na ten hemoglobin nachytá glukóza, to je dost častý u diabetiků. Tam vlastně vznikají šifové báze, že se to chytne přes NH skupinu. A to je vlastně to, že pokud jste diabetici, tak třeba to, když týden před kontrolou začnete jako jít zdravě a trošičku sportovat, tak vám to vůbec nepomůže, protože doktoři vám odeberou krev, kouknou tam na hemoglobin a kouknou se na to, že máte glikovaný hemoglobin, protože hemoglobin vlastně ten se refreshuje po 120 dnech, takže ještě 120 dní, aby to bylo vidět vlastně u doktora, to, že jste začali makat, tak to uvidíte až po 120 dnech, kdy vlastně budete furt mít nízkou glykemii a vlastně ten hemoglobin začne být normální. Ještě jednou ten karbonyl hemoglobin, že má vyšší afinitu CO2. CO. No. Karbonyl hemoglobin má vlastně ten oxid uhelnatý má 300, ale to 250 až 300 krát větší afinitu k tomu hemoglobinu. Ty to říkal? Ako kyslík, nie železo. Já jsem řekl kyslík. Máš kyslík na železo. Máš kyslík na železo? Něco takové tam zamoulal. Ty jsem to říkal? Tak to jsme s tebou zopakovali asi. Tak pojď ještě jednou. Ještě jednou ten karbonyl hemoglobin. To je oxid uhelnatý, který má 300x větší afinitu na železo než kyslík. Vyznačuje se tím, že má růžovou barvu a člověk vlastně zrůžovatí při otravě. Jo. Na rozdíl od methemoglobinu, kdy vlastně jsou ty lidi cyanotický z důvodu hypoxie, z důvodu toho, že vlastně ta krev má takovou tmavší barvu, tak jsou takový modrý. Tak, takže to by byly deriváty hemoglobinu. Tak, teďkon syntéza hemoglobinu. Hem je vlastně syntetizovaný 85% v kostní dřeni, zbytek je v játrech, ale jeho tvorba je schopna téměř jakoby
celá, všechny buňky v těle. Navzdory i relativně komplexní struktuře je syntéza porfirinového cyklu relativně jednoduchá. Prvním krokem teda začíná s mitochondrií, za sukcinylu koenzymu A, který reaguje s glycinem, vznikne nám vlastně kyselina 5-aminolevulová, neboli taky gamma-aminolevulová kyselina. Mm-hmm. A vlastně potom dál přes alasyntázu. Tam je spousta kroků, ale hlavní jsou si zapamatovat alasyntázu, aladehydrogenázu a ferrochilatázu. Ta alasyntáza, tak ta je vlastně závislá na vitaminu B6, aladehydrogenáza na zinku, to je kofaktor. A může být vlastně při otravě olovem, ten kofaktor zinek vlastně nahrazený olovem, takže ten enzym potom nefunguje. Takže vlastně je snížená syntéza hemoglobinu. A potom ještě ta ferrochelatáza, ta vlastně zabudovává to železo do toho porfinového komplexu. Mm-hmm. Degradace hemoglobínu, hlavním místem té degradace je RES, takzvaně retikuloendoteliální systém, který je tvořený fagocitujícími buňkami, hlavně kapferovy buňkami v játrech. Kdy vlastně v játrech slezině, jsou vlastně jasně, kostní dření i podkoží. A vlastně funguje to tak, že ty kapferovy buňky poznají vlastně ty transformované oligosacharidy na vnějším obalu toho erytrocytu, pohltí, sfagocitují a vezmou si železo a různé důležité molekuly vlastně skladují. Nám to vlastně na jednom semináři vykládali tak, což se mi hodně líbilo, že to je v podstatě taková prolejzačka pro důchodce. Že vlastně my, jak máme erytrocity, tak ten retikuloendoteliální systém je v tom, že vlastně když máme nějaký mladý erytrocyt, tak ten je ještě dostatečně vlastně elastický, gumový, takový čerstvý, takže vlastně projede tím systémem úplně snadno, ale vlastně když máme nějaký starý erytrocyt, tak stejně tak jako když vezmeme starého důchodce, 80-letého, dáme ho na prolejzačku, tak to asi neproleze tak rychle jako 5-letý dítě. Mm-hmm. Takže v podstatě stejně tak to funguje, takový křehký, starý, není elastický, tak stejně tak se tam zachytí a potom ho tam sežerou ty kupferovy buňky. Mm-hmm. Důležitý je enzym hemooxygenáza, která za pomocí molekuly kyslíku a spotřeby NADPH rozštěpí ten porfirinový cyklus a uvolněním jednoho metylového můstku uvolní také železo v podobě kationtu Fe3+, který je posunut a skladován vlastně v tom feritínu nebo transferínu. Pak nám teda vznikne tetraperol biliverdín, který má Tady se biliverdin reduktázou přemění na bilirubín a bilirubín, tak ten zase chytne albumín, ten vlastně tu nekonjugovaný bilirubín dopraví do jater. V játrech se konjuguje s kyselinou glukuronovou, vlastně UDP glukuronyltransferázou a vlastně potom je to už ten konjugovaný bilirubín, tak ten je vlastně přenesen do žluče. A o tom tak vlastně jde do střeva. Ve střevě dochází k dekonjugaci nějakými střevními bakteriemi. Uh-huh. A potom vlastně se redukuje na urobilinogen nebo sterkobilinogen. A vlastně zpětně potom se to zpětně ještě další bakteriální reakcí přemění na sterkobilín a urobilín. A ty jsou vyloučený stolicí. Tam jenom dodat vlastně, že my Češi jsme nejlepší v karcinomu tlustého střeva. Už ne, kdo jsme druhý. Kdo nás předběhl? Maďaři nás předběhl, tak s těma klobáskama se nedivím. Každopádně, vlastně... A nemyslí tím Slovákov. Každopádně. Počkej, co? Ne, Maďaři. Dobře. Myslí echt Maďarov, hej, aby náhodou to někoho nelákalo. Dobře. No a každopádně tam jde o to, že vlastně když pijeme hodně chlastu a jíme hodně mastného jídla, tak vlastně to mastné jídlo podporuje vylučování žlučových kyselin, alkohol zpomaluje metabolismus ve střevě, vlastně zpomaluje peristaltiku, takže vlastně v nás ta stolice zůstává delší dobu v tlustém střevě a tím pádem je čas na to, aby se tyhle ty vlastně už bakteriema zpracovaný žluč vlastně kyseliny. Prostě mohly vrátit zpět do střeva a problém je v tom, že vlastně jakmile to projde těma bakteriema,
tak už ta žlučová kyselina je karcinogenní, takže vlastně to je důvod, proč prostě nechlastejte, nežerte masné jídlo, jeste hodně vlákniny. Jeste hodně vlákniny a sportujte. To si řekneme pak u lipidů, jak to s tou vlákninou vlastně no, tam funguje. To bude ještě hodně krát. Saturační křivku si můžeme ukázat na tabuli. Tak, přesunuli jsme se k saturační křivce. Zeleně vidíme normální hemoglobin u dospělého, červeně vidíme fetální hemoglobin a modře vidíme myoglobin. Vlastně, o co jde? Jde o to, že tady máme vlastně nasycení O2 nasycení kyslíkem tu molekulu a tlak v té tkáni. Čili při 100% nasycení, při nějakém tlaku máme 100% vlastně nasycení. Nebo při nějakém tlaku máme 100% nasycení, tady máme třeba 50% nasycení a tak. Sledujeme vlastně různé posuny té křivky. Bohrův efekt, to znamená posun té saturační křivky vpravo, to znamená v tkáni, při vlastně sníženém pH, zvýšeném parciálním tlaku oxidu uhličitého, zvýšení vlastně produkce toho bisfosfoglycerátu a zvýšenou teplotou se nám vlastně posune ta saturační křivka doprava. Pak zase v plicích se nám posouvá saturační křivka doleva. Při zvýšeném vlastně pH, sníženém parciálním tlaku CO2, sníženém bisfosfoglycerátu a snížené teplotě se nám vlastně zvýší jakoby afinita kyslíku na hemoglobin. Tady máme vyobrazený fetální hemoglobin, čili fetální hemoglobin jakoby má vyšší tu afinitu ke kyslíku než normální hemoglobin. A vidíme zde i myoglobin, který prostě má extrémně vyšší vlastně afinitu a ten se vyskytuje jenom v tkáních. Může sloužit jako marker vlastně infarktu myokardu. A pak bychom tu mohli mít i vlastně takovouhle křivku, kdyby tato křivka byla vlastně karbonyl hemoglobin s navázaným CO oxidem uhelnatým. Kdyby překryla všechny ty parciální tlaky a byl by lépe nasycený ten. No. Irreverzibilně. Irreverzibilně. To všechno. Tak jdem zpátky. Takže metabolismus železa. Takže železo v organismu celkem 3 až 4 gramy. Z toho jsou 2,5 gramu v hemoglobinu. Tak skladuje se teda v hemu, ve feritínu anebo v transferínu. Tak jsou 2 oxidační stupně, Fe2+, nebo Fe3+. Funkce. Máme hemové železo, to je hemoglobin, myoglobin, citochrom C, oxidáza a kataláza. A pak máme nehemové železo, to je FES, ten tvoří FES komplexy, syntéza DNA. Vlastně volné železo je toxický. Volné železo je toxické. Regulace na úrovni vstřebávání a distribuce a doporučená denní dávka je 10 až 15 mg, kdy... Vlastně to je problém, protože vstřebáváme reálně jenom 10 až 15% železa, takže v potravě tak 50 mg, aby jsme toho měli víc přestřeleného. Transport. Transport je teda, jak jsme řekli, uspůsobený transferínem. Ten je syntetizovaný v játrech. A vlastně každá molekula transferínu nám váže 2 molekuly Fe3+. Pozor, 3+. Je vlastně, tvoří netoxické komplexy a je ve sliznicích tenkého střeva. A do kostní, pluje až do kostní dřeně nebo k zásobním formám feritínu nebo hemosiderínu. Skladuje se ve feritínu, pardon. A ten se vlastně nachází zejména v játrech, ve slezině a nebo ve střevní sliznici. Tak malý podíl je vlastně i v krevním oběhu a vlastně společně s bílkovinou a apoferitínem vlastně ukládá to trojmocný železo, zase Fe3+.
Dobře, vstřebávání železa. Vstřebávání, jakoby vstřebávané železo musí být v redukované formě, čili v Fe2+. K tomu pomůže vitamin C a nízké pH. Vstřebávané je v duodenu pomocí transportéru DMT1. Který mi vlastně vejde do buňky. Z potravy nám vchází vlastně železo ve formě Fe2+, přes ten DMT1 projde furt Fe2+, v buňce je furt Fe2+, potom teda se může dát skladovat na přes feritin, který tam je, tak ten to zase uloží v Fe3+, anebo to může jít feroportínem ven z buňky, vlastně do endotelu, vlastně do krve. A tam vlastně to prochází feroportinem, tímto projde ve formě Fe2+, a potom pomocí hefestínu se nám to v krvi z Fe2+, dá do Fe3+. A to se může chytnout na transferín a odjet vlastně krví, kam je to potřeba. Do cílových vlastně destinací. Dobře, tak se podíváme trošku na tu kliniku a vlastně jak funguje systém AB0 v praxi nebo v klinice. Vlastně vymyslel to Jan Jánský, nebo Čech, nebo Karl Landsteiner, vlastně oba dva na tom pracovali. A vyznačuje se tím, že máme nějaké antigeny na membráně erytrocytů a protilátky v plazmě. Čili prostě máme antigen na té membráně. Takový receptor, dalo by se říct. Dá se říct receptor, přesně, receptor. A k tomu antigen, který na ten receptor přisedává. Antigen, ne, protilátku. Antigen, pardon, protilátku. Neboli aglutinin. Skupina A má aglutinin, nebo prostě má antigen A a antigen B, čili má antigen A a protilátku B, budu to říkat spíš takhle. Takže když tam přijde Bčko, tak vlastně zabije to Bčko. Jo, když je tam Ačko, tak to Bčko, protilátka B ho nevidí, nerozpozná. Ale zatímco když nám přijde krev od B, od dárce skupiny B, který má B antigen a protilátku A, tak se nám střetne vlastně ten B antigen s tím anti-B protilátkou a vznikne nám ta reakce. Pak máme skupinu AB, která nemá vlastně žádné protilátky, má jenom antigen AB. A pak máme nulu, která nemá žádné antigeny a má jenom protilátky AB. Zastoupení v České republice u nás je majoritně Ačko, asi 42%, pak je nula, to je asi 30%, pak je Bčko, to je asi 18%, a pak je AB, které je okolo 8%. No vlastně nula je univerzální dárce, ano. A AB je univerzální příjemce. Protože nám vlastně nevadí to, že má ten dotyčný nějaké antigeny, protože tam prostě, já si to představuju tak, že prostě když mi dají jenom půl litru jeho krve, tak se žádná nějak velká reakce nestane a nic to s tím tělem nespůsobí. Zatímco kdybych já vytvářel ty antigeny proti té krvi, tak vlastně je to ta krev úplně zbytečná a jenom mi spíš přitíží. Tak potom máme RH systém, tam máme vlastně prezenci antigenu D a to je jenom RH pozitivní a RH negativní, vlastně pozitivní, když je negativní, když není. Z toho vlastně v naší populaci RH pozitivní 85 až 90%. Důležité je to u prvního a druhého těhotenství, kdy při prvním těhotenství, když je matka RH negativní a plod RH pozitivní, tak si vlastně matka vypěstuje protilátky proti tomu pozitivnímu genu. V prvním těhotenství to nevadí, ale při tom druhém těhotenství, když by byl ten plod RH pozitivní znova, tak by matka už měla ty protilátky proti tomu plodu. Takže by vlastně docházelo k hemolýze, potom by tam byla vlastně vysoká bilirubinémie a to je toxický pro mozek plodu, takže vlastně by ten plod umřel. Byl zneškodněn. Patologie. Tak máme nějaké druhy anémie, což je vlastně lidově chudokrevnost, ale neměl by se tomu tak říkat, je to vlastně snížení koncentrace hemoglobinu v krvi. Dobře, máme příčiny. Příčiny můžou být rozličné, buď zvýšená ztráta erytrocytů, nebo snížená tvorba erytrocytů,
způsobená nedostatkem vitamínů nebo jak jsme zmínili železa. Železa nebo otrava olovem. No potom máme vlastně zvýšení objemu plazmy, když jakoby snížíme hematokrit, dalo by se to tak říct. Snížíme hematokrit, přesně. Symptomy: bolest kůže a sliznic, únava, pokles výkonnosti, dýchavičnost, tachykardie. Pak máme několik nebo tři typy majoritně. Normocitární. To je vlastně, když objem krvinek zůstává v normálu, což je 85 až 95 femtolitrů, ale vlastně dojde k tomu, že je jich obecně málo. Potom máme makrocitární, to je, když je objem nad 95 femtolitrů a tam je vlastně nedostatek vitamínu B12. A mikrocitární, to je zase objem pod 80 femtolitrů, kde je nedostatek železa. Tohle to mi třeba dávalo strašný problém pochopit, ale je to docela jednoduchý. Vlastně v tom, že mikrocitární anémie, tak to je, když máme nedostatek vitamínu B12 nebo kyseliny listový. Ty jsou potřeba při... Makrocitární. Makrocitární, kde je vlastně... tohle to potřeba pro syntézu DNA, takže vlastně ta buňka, když se vyvíjí a roste, tak vlastně naroste, naplní si cytoplazmu hemoglobínem, ale potom nemá tyhle ty látky, které vlastně jsou potřeba pro rozmnožení té buňky, aby se rozdělila, tak zůstane takhle napuchlá v podstatě a zůstane velká makrocitární. Toto naopak mikrocitární je tak, když se ta buňka jako normálně dělí, ale má nedostatek železa nebo vlastně chyby v enzymech, které vlastně můžou tvořit ten hemoglobin, takže vlastně je hodně buněk, ale jsou malý, protože nemají tu plazmu vyplněnou hemoglobinem. Pak máme sferocytózu, což je defekt membránového skeletu, srpkovitou anémii, kterou jsme zmínili, talasémie typ alfa-beta. Alfa je vzácná, beta je vlastně méně závažná, je to, že máme vlastně zvýšenou vlastně syntézu HBB. Pak máme retikulocytázu, kdy máme vlastně zvětšené množství retikulocytů v oběhu v krvi. Defekt glukáza 6 fosfát dehydrogenázy, kdy to je vlastně regulační enzym pentozového cyklu, takže nám nevzniká NADPH, máme hodně reaktivních forem kyslíku a vlastně ty erytrocyty nám potom chcípají kvůli tomu. Pak máme ještě porfíry, kdy je to vlastně porucha syntézy hemu. A je to vlastně způsobené tou otravou od olova. Dochází tam k fotosenzitivě a vlastně může tam být i otrava olovem. A vlastně tyhle ty porfirici, tak to byly vlastně původní dojem o tom, že to jsou upíři, protože se vlastně báli světla, nemohli přes den chodit normálně po ulicích, protože by měli potom právě problém s tou fotosenzitivitou. Mm. Takže vlastně byl taky vybledlý a upíři to byli. Tak jo. Tak to je všechno? Jo. Ještě teda jenom bych zmínil tady sideropenickou a sideroblastickou anémii. Ta sideropenická je vlastně snížený železo a je vlastně méně retikulocitů a sideroblastická je vlastně zvýšený železo v mitochondriích, když se tvoří ty krvinky. To je takový jako navíc nadstavba. Tak doufám, že se vám tohleto video o krvinkách líbilo. A dejte like, koment, sdílejte. A jestli se vám něco nezdálo, nebo máte nějaké otázky, tak určitě pište do komentářů dole. A zapněte si zvoneček. Tak jo, tak zase čau u dalšího videa. Tak u dalšího videa.